A zadávaj ty možná koktejl. Nebo ne, to jsi ty, sorry. Dobrý, to jsi ty. Dva jsou na New Hatchi. One on the bar. Co? On je Francouz? Ty pičo! You have a diffuser. Ty pičo, pojď! Hraj čas. Don't pick. Maybe freezer. Ty pičo, let's go! Let's go! Ty pičo, další ace, vole, v řadě.